sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. Krásné dobré ráno, já vás zase zdravím. Dneska už máme středu 2. října a já mířím na Content X. Loni jsem vám to taky vlogovala. A loni se to jmenovalo Copycamp, letos se to jmenuje Content X, ale na tom, že vás beru sebou, se nic nemění. Tak uvidíme, jaké to dneska bude. Měly by tam být nějaké slavné osobnosti ze světa marketingu, ale i ze světa třeba influencerů. Tak uvidíme, jaké to bude. No a tady už jsme na místě. Tady v té budově já naprosto miluju ten lustr, ten vždycky strašně obdivuju, nádherný. Byly tady i nějaké fotokoutky a takhle to vypadalo v hlavním sále. Po celý den jsme měli bohaté pohoštění a naprosto vynikající. No a bez kávičky to by ani nešlo. Můj úhlavní nepřítel v této budově. Minule jsem se bála, dnes to zkoušet nebudu, protože nesmíme tady samozřejmě trajdat po budově. A to je můj nejúhlavní nepřítel. Paternoster. Content X není konference, která by vznikla na zelené louce. Možná někteří z vás zažili Copycampy a Content X právě na předchozích 13 ročníků Copycampů navazuje. My se z nich bereme to nejlepší, zároveň jsme se ale rozhodli celý koncept rozšířit a posunout dál. Posunout ho od v uvozovkách pouhého psaní a copywritingu obsahu v celé jeho šíři. Thank you very much for the warm welcome. Jako první se svou přednáškou vystoupil Mike Martin, kreativní ředitel z Ogilvy, představil inspirativní přednášku s názvem The Interrupters, kde nás provedl světem kreativních strategií a hlavně jak zaujmout v dnešní přebytkem zahlcené době. Další na programu byli Filip Klec, Kama Kleček a Patrik Rogalsky, zástupci TikToku. Ve své přednášce From Discovery to Conversion se zaměřili na to, jak efektivně využít TikTok ve všech fázích marketingového trichtýře od objevování až po samotnou konverzi.
František Suchan, spoluzakladatel a ředitel obsahu Bez frází, pak mluvil o důležitosti autentičnosti ve vyprávění příběhu. Následně vystoupili Vilém Franěk a Jancon z týmu Mikýře, kdy se podělili o své zážitky z natáčení Survivora a co všechno stálo za tvorbou právě úspěšného formátu, celého jejich marketingu a byla to fakt jako prdel některé ty storky, co vyprávěli a fakt jako celkem to vedou na pankáče teda. A vlastně nás to jako velmi tak jako šimralo v bříšku, že na to šlo docela dobrý. Tak zpívá celá jistý místo, na to není žádný slovo, takže my jsme si to osvojili. Buďte drzí, nebo buďme, my drzí už jsme, takže my už nemusí, ale vy buďte taky drzí, protože reálně to byl jako klíč toho úspěchu byl ten, že my jsme se fakt nikoho neptali, že s nikým jsme nedisputovali. No a už byl čas oběda, na který jsme se všichni velmi těšili a fakt měli obrovský výběr různých jídel. Po obědě jsme měli příležitost poslechnout si Patrika Gregora s grupem Nexus. Další na řadě byl Andy Sita, šéf Seznam Brand Studia, který nám připomněl, jak moc může reklama vyprávět příběhy. Velkou radost, že tady s náma Otto Bouš je a že už k nám míří. Protože my jsme se o něj pokoušeli už několikrát na Kubikem a vždycky nás odmítl. Bylo to milé, ale bylo to odmítnutí a tak máme velkou radost, že je tak s námi dneska. Pak na pódium nastoupil Otto Bohuš, copywriter a tvůrce, který svou přednáškou Trendový masakr textařovou pilou doslova prořízl všechny marketingové trendy. Trochu nám sundal růžové brýle o tom, jaký vlastně je kolem něho ten hype. Jan Ambrož, UX director z VML, nás potom provedl tím, jak vytvořit použitelný obsah na sítě nebo celkově do marketingu. Po krátké pauze na kafíčko následovala Vendula Jabůrková a Petr Tomáš, kteří představili, jak lze vyhodnotit vliv influencerských kampaní na značku. Vystoupil Jiří Malý, který uzavřel pro mě den svou přednáškou o moderních technologiích a AI nástrojích. Skutečně to byla inspirativní konference plná skvělých námětů, myšlenek, tipů. Odnesla jsem si spoustu různých zápisků, spoustu různých nápadů, co chci zase otestovat, vyzkoušet, takže já jsem fakt naprosto spokojená, nadšená, splnilo to veškerá má očekávání a příští rok ráda půjdu znovu.
jsem doma po celém dní na ContentX. Bylo to velmi výživné a velmi intenzivní, opět stejně jako loni. A tentokrát já se s vámi podělím o pár svých nějakých postřehů a hacků, ať se nachytříte i vy. Tak co jsem si dala jako takové záchytné body nebo poznámky, co jsem si dělala, co mě zaujalo nejvíc, tak, že nejlépe fungují lidské příběhy, to všichni víme, ale prostě zase se to jenom potvrdilo. Zabavit na prvním místě, to znamená hlavně jako zabavit a až pak třeba něco prodávat. Že vůbec nejde o tu firmu, o tu značku, o ten produkt, ale že jde hlavně o toho zákazníka. Že je to více o tom, jak něco ukazujeme, jak to natáčíme, jak to zabíráme, než přímo jako co ukazujeme. Autenticita, u toho mám 3 vykřičníky, takže klidně jako horší kvalita toho obsahu, myšleno třeba videí a tak, ale prostě co nejvíc autentické. A pak taky, co mě zaujalo, co by se dalo jako otestovat, tak zkusit dát call to action hnedka na začátek, ať už nějakého textu nebo příspěvku, a ne až nakonec, jako se to dělává. Takže jako mám pár zajímavých nápadů, námětů, mám nějaké poznámky zajímavé, takže určitě to nebylo marné. Nejvíce mě bavila přednáška od Vildy Fraňka k Mikýřovi a k jeho cestě Survivorem. Já jsem to vůbec nesledovala, popravdě. My televizi nemáme, myšleno jako, že klasické kanály nemáme Novu, nedíváme se vůbec na to, takže já jsem absolutně jako... Věděla jsem, že je nějaký Survivor, věděla jsem, že tam byl Mikýř, věděla jsem, že to vyhrál, věděla jsem, co kolem toho všechno bylo, ale přímo jako jsem se na to nedívala, nevím, co se tam přímo jako dělo, neviděla jsem ty díly, ale přesto ta přednáška byla fakt jako jedna z nejzábavnějších dneska a byla fakt jako jedna z nejzajímavějších. Co potom pro mě bylo trochu zklamání, tak byla přednáška Otto Bohuše. Mi přišla velmi, velmi negativní a velmi taková smutná. Vím, že to Otto na začátku proklamoval nebo avizoval, že taková ta přednáška, že bude, ale i přesto mě to jako překvapilo, že to bylo až tak jako negativní, že jsem čekala, že to bude trošku více nabité nějakými třeba praktickými tričky, týpky, prostě něčím takhle a že to nebude no prostě o tom, že vlastně Otto Bohuš neumí používat sociální sítě a že mu vlastně ujel vlak, jo, tak to prostě jsem měla jiná očekávání, ale jinak super, fakt jako zajímaví řečníci, zajímavá témata, takže příští rok jdu zase a pokud všechno dobře vyjde, tak já vás příští rok vezmu zase sebou. Tak snad se vám to takhle přes obrazovku líbilo, snad se vám celý den takhle se mnou na ContentX líbilo. No a uvidíme se zase někdy příště. Tak se mějte krásně, ať se vám daří a zase někdy na viděnou. Ahoj!